A já bych rád pozval předposledního přednášejícího, kterým je Honza Schnirich, a Honza nám přijde ukázat další aplikaci, která se jmenuje KNFB Reader a která z mobilního telefonu udělá čtečku tištěných textů pro zrakově postižené. Tak, dobré odpoledne, já jsem Jan Schnirich a jak už bylo řečeno, představím v následujícím bloku KNFB Reader. Tak na začátek možná vysvětlím, co se skrývá za tímhletím trochu krkolomným názvem. Je to v podstatě první specializovaná mobilní aplikace, která z chytrého mobilu udělá hlasovou čtečku tištěných dokumentů pro zrakově postižené. Takže pokud má nevidomý nebo zrakově postižený uživatel chytrého mobilu KNFB Reader, tak si může číst tištěné texty v podstatě kdykoliv a kdekoliv. My jsme v dřívějších dobách byli zvyklí na to, že hlasová čtečka bylo nějaké stacionární zařízení, které jsme měli doma, a v podstatě pokud jsme si chtěli někdy něco přečíst, tak jsme si to nejdřív museli přinést domů a tam to strčit do skeneru. S KNFB Readerem a chytrým mobilem poprvé vlastně můžeme číst opravdu kdekoliv. Tady na obrázku se můžete podívat, jak v podstatě vypadala první hlasová čtečka, která se vyráběla v Americe v 70. letech pro nevidomé. V podstatě to byl takový, dalo by se říct, skoro kus nábytku, mělo to zhruba velikost pračky, takže to už jsme naštěstí většinou nezažili, ale co vlastně používáme dodnes, jsou čtečky na bázi osobních počítačů a skenerů, což je vlastně to stacionární zařízení. Nicméně od roku 2014, kdy vyšel KNFB Reader, tak máme možnost číst si tedy i mobilně. V tom roce 2014 ten KNFB Reader vyšel ve Spojených státech, uměl rozpoznávat angličtinu a několik dalších velkých světových jazyků. Pro nás to začalo být zajímavé loni, kdy vlastně KNFB Reader se naučil číst i české texty. A letos se v té lokalizaci ještě pokročí, protože zanedlouho vyjde aktualizace, která bude mít plně lokalizované uživatelské rozhraní a KNFB Reader nově bude umět i slovenštinu, takže je to pro nás teď aktuální téma. Jinak ve světě ta aplikace je velmi populární, o tom svědčí anketa Golden Apple, která se vyhlašuje každý rok a vlastně 3 roky po sobě už v této anketě na serveru Applevis KNFB vyhrál jakožto nejpopulárnější specializovaná aplikace pro zrakově postižené na platformě Apple. Jinak ale KNFB Reader není vázán jen na zařízení od Apple, čili na iPhony a iPady, ale je i varianta, kterou můžete používat na mobilech a tabletech se systémy Android. A nyní je teda v podstatě žhavá novinka z letošního března, verze KNFB Readeru pro Windows 10. Teď se můžeme podívat, jak ta aplikace jako taková vypadá a jak se s ní pracuje. Celé to prostředí je vždycky ozvučeno tím odečítačem, který máte na té dané platformě, ale pokud je o to samotné čtení rozpoznaného textu, tak to už zajišťuje přímo KNFB Reader bez ohledu na odečítač. Když ten KNFB Reader spustíte, tak se vám zobrazí obrazovka pro vyfocení předlohy s textem, což je teda ten screenshot vlevo. Tam v podstatě většinu té obrazovky zabírají 2 taková obrovská tlačítka, které uživatel nemá problém najít. Pravé velké tlačítko, v podstatě pravá skoro celá polovina displeje, je tlačítko,
po jehož stisku vám KNFB Reader řekne, jestli ta předloha, kterou se chystáte vyfotit a rozpoznat, je v záběru kamery celá, anebo jestli tam chybí nějaký okraj té stránky, takže eventuálně můžete držení toho telefonu poupravit, abyste tam tu stránku měli celou. A v podstatě téměř celá pravá polovina obrazovky je potom tlačítko, kterým tu předlohu vyfotíte a začne se číst na ten rozpoznaný text. Jinak pozadí těchto dvou tlačítek tvoří v podstatě živý obraz z kamery, takže pokud KNFB Reader používá uživatel, který částečně vidí na ten displej, tak si i vizuálně může zkontrolovat, jestli má tu stránku v záběru kamery celou. Jakmile tedy text vyfotíme, tak KNFB Reader velmi rychle, během nějakých možná 3-4 sekund, rozpozná text a zobrazí tu druhou obrazovku, což je čtecí obrazovka, kde ten text je zobrazen v libovolné velikosti a libovolných kontrastních barvách, které je zase uživatelsky nastavitelné. A co je hlavní, ten text je čten syntetickým hlasem a máme tam i ovládací prvky pro pohyb textu, obsluhu toho čtení a jinak to ovládání čtení můžeme dělat i pomocí dotykových gest. Tak a abych jenom o tom teoreticky nemluvil, tak mám tady i takové demo video, kde jeden nejmenovaný reálný uživatel KNFB Readeru, kterého tady za chvilku uvidíte i naživo v další prezentaci, tak vám ukáže, jak KNFB Reader používá v praxi, takže pojďme se na to podívat. A tak asi zrada, dívat se můžete, ale neslyšíte. Já nevím, jestli to jde spravit. Michale, teď se mohl vyšvihnout a odvykládat to tady. Hrozně mě to mrzí. Že to můžeme používat i na věci. Tak, KNFB Reader můžeme sice používat na rozpoznávání třeba dopisů nebo nějakých dokumentů, ale podle mě ta síla v něm je, že to můžeme používat i na věci třeba v kuchyni a tak. Takže já teďka před sebou mám nějakou lahev a já bych si nalil nějaký panáka, já bych si nalil olivový olej. Tak zkoušíme, jestli se dozvím, co to je. Tak, a slyšíme, že to je bylný likér, složení a další informace, takže tohle místo si do panáka klidně nalít můžu. Tak vidíte, že KNFB Reader je opravdu všestranná pomůcka. Není to zdaleka teda jenom na čtení textu z papíru, ale dá se to použít v podstatě na jakékoliv předměty, kde je nějaký text rozpoznatelný OCR-kem, takže, jak jste viděli, může to být obal nějakého zboží, potravin, léků a podobně. Dají se fotit třeba i displeje elektronických zařízení, které nejsou ozvučené. Vím, že to lidé používají, když jim přestane mluvit třeba hlasový výstup v počítači, potřebují zjistit, co se s počítačem děje, tak mohou vyfotit monitor počítače. KNFB Reader zase přečte vlastně třeba nějaké chybové hlášení, které je na tom monitoru zobrazeno. Dají se fotit třeba taky tabule nebo nějaké cedule, které jsou někde na výšku, na zdi, na dveřích, nebo i třeba, co je tady na projektoru, což teda je věc, kterou asi nebude dělat úplně nevědomý uživatel, ale třeba uživatel jako jsem já, že prostě vidím tabuli, ale nepřečtu, co na ní je, tak si KNFB Readerem tu tabuli můžu vyfotit a mobil mi zase ten text z ní přečte. Takže to použití je univerzálnější, než jak jsme byli zvyklí u klasických stolních čteček tištěných textů. Abychom ten KNFB Reader mohli úspěšně používat, tak je potřeba mít nějaké nástroje, které nás navedou
k tomu, jak správně teda fotit ty předměty bez zrakové kontroly. KNFB Reader těch nástrojů nabízí několik. Jeden jsem už zmínil, to je to velké tlačítko, po jehož odklepnutí nám KNFB Reader řekne, jestli mám předlohu v záběru kamery celou. Další takový užitečný nástroj je vibrační indikace toho, jestli ten telefon držím rovně nebo nakloněný, protože je potřeba fotit teda, když máte tu předlohu vodorovně, tak i telefon držet vodorovně, jinak se zhoršuje přesnost toho rozpoznávání, takže to mi mohou indikovat vibrace. Dále můžu snadno nastavit osvětlení pomocí blesku a KNFB Reader má i režim automatického focení, kdy si sám zjistí, kdy ta předloha je celá a kdy je nejlepší okamžik na to, aby tu předlohu vyfotil. Nicméně, i když těch nástrojů je hodně, tak určitě na začátku ten KNFB Reader od uživatele vyžaduje, aby získal jakýsi grif, jakousi praxi v tom focení. Jsou na to jednak určité typy, které se dají dočíst v dokumentaci, jednak samozřejmě uživatelům, jako pokud budou chtít poradit, tak z toho, co třeba vím z praxe, tak určitě rád poradím i já, jakým způsobem se s tím KNFB Readerem seznámit a jak začít. Čili na začátku to chce trochu praxe, ale jak jste viděli v tom videu, když člověk tu praxi získá, tak dá se to používat poměrně rychle a efektivně. KNFB Reader nabízí spousty dalších funkcí. Je tam možné rozpoznávat jednostránkové nebo vícestránkové dokumenty. Je možné nastavit si, jestli chcete číst v jednom sloupci, nebo když to jsou tabulková data, tak naopak přes více sloupců. Můžete rozpoznávat dokumenty různých jazyků, můžete je ukládat, exportovat, zálohovat do Dropboxu. Čili těch funkcí, když ten základ použití je poměrně jednoduchý, tak těch funkcí tam je mnohem více. Tak a možná si kladete otázku, když je ten KNFB Reader tak skvělý, jak jsem vám teď tady pověděl, jestli má ještě nějaké opodstatnění mít vůbec ty klasické počítače se skenery a používat ty počítače jako hlasové čtečky tištěných dokumentů. Myslím si, že to určitě význam má, protože každé to zařízení má trošku jiný účel. Výhodou KNFB Readeru a mobilu je to, že to máte k dispozici opravdu všude. Další výhodou je, že to můžete používat rychle, čili když třeba máte na stole hromádku nějakých papírů, účtenek, vizitek, potřebujete to rychle rozstřídit, tak to focení tím mobilem je daleko efektivnější, než když to všechno postupně musíte dávat do skeneru a skenovat. Naopak výhodou těch stolních skenerů je to, že tam vždycky dosáhnete vyšší přesnosti, takže pokud někdo potřebuje skenovat naopak nějaké, dejme tomu, výukové materiály nebo knihy, které chcete mít přesné a chcete si je nějak archivovat, tak na to je zase výhodnější asi použít ten skener. Tak a řekl bych něco ještě k licencím KNFB Readeru. Je to aplikace, kterou si můžete koupit jako každou jinou aplikaci v online obchodě, ať už u Apple nebo u Google. Stojí v obou těch obchodech ta aplikace 100 €. Kromě toho za stejnou cenu lze pořídit i speciální licenci, která se jmenuje KNFB Reader Enterprise. A tato licence má trochu výhodnější licenční podmínky v tom, že majitel té licence Enterprise si může KNFB Reader nainstalovat do 2 zařízení s libovolným z těchto operačních systémů, čili může to být ať už iOS nebo Android, nebo jeden ten a druhý onen. A eventuálně, když člověk mění potom mobil, tak samozřejmě může tu aplikaci aktivovat v novém zařízení, když to z toho původního neaktivuje. Čili v tomto směru je to flexibilnější, že uživatel není vázaný na jednu konkrétní platformu. A druhá důležitá věc, ten KNFB Reader Enterprise nekupujete v online obchodu, kupujete ho u svého místního prodejce. Vlastně autorizovaným distributorem pro Českou republiku jsem já, proto to tady i prezentuji.
a máte díky tomu teda možnost potom v případě potřeby jakékoliv podpory máte vždy na koho se obrátit. Nemusíte prostě anonymně kontaktovat belgického vývojáře, ale samozřejmě, co se týká jednak toho používání i případného řešení jakýchkoliv problémů, tak jsem v tomto směru k dispozici. Tak, to by bylo tak v kostce ke KNFB Readeru. Podrobnější informace určitě najdete ve sborníku, kde jsem se o těch jednotlivých funkcích a možnostech rozepsal víc. V angličtině najdete informace také na domovské stránce knfbreader.com, případně na webu toho belgického vývojáře, což je firma Senzotec, a v češtině potom najdete informace na webu odečítače.cz. Takže to by bylo z mojí strany všechno. Děkuji za pozornost a jestli máme prostor, tak určitě rád odpovím případné dotazy. Ano, já už běžím. Takže dobrý deň opäť, Peter Nedoraz, rehabilitačné stredisko Levoča. Ja by som sa chcel spýtať, lebo to neodznelo. Spomínal ste tam, že ten čas je 4 sekundy, čo mi prípada dosť krátko. A teda, či to rozpoznanie sa deje offline, len priamo s prostriedkami v telefóne, alebo sa to musí cez internet niekde posielať, ako pri hlasovom rozpoznávaní napríklad? Ten čas je tak krátký právě díky tomu, že to rozpoznávání se děje offline, čili nepotřebujete internetové připojení, žádná data se nikam neodesílají a proto je to takhle rychlé. Jinak pro informaci, ten KNFB Reader využívá pro OCR SDK API File Reader, čili ta přesnost toho rozpoznávání by měla odpovídat tomu, co asi všichni známe z Windowsovské aplikace File Reader. A má to aj demo verziu, alebo musí to člověk rovno koupit? Bohužel z demo verzí to je horší. Tady mají vývojáři dluh u té platformy pro iOS, kde demo verze není. Demo verze je jenom pro Android. A teď si přesně nejsem jistý, jaké tam je to omezení, ale je to na vlastně, myslím si, že to je na počet snímků, které můžete rozpoznat. Takže v tom Androidu se to dá vyzkoušet na určitý počet snímků zdarma a pak už je potřeba teda zakoupit licenci. Tak, děkuju. Děkuju za diskuzi, děkuji Honzovi za prezentaci.